Dámy a pánové, dneska je tu po dlouhé době nové video, asi tak cca po měsíci, ale to vůbec nevadí. Dneska je to co? Ha? Neslyším? Nečtu? Dneska je to prozkoumávačka. Prozkoumávačka čeho? To my ještě nevíme. Takže to jdeme prozkoumat. Máte se na co těšit, házejte tam lajky, odběry a komenty, kde příště máme jet. Tak se měj a užívej. Dámy a pánové, podle nových informací teďka stojíme vedle dětské léčebny, psychiatrické léčebny, lépe řečeno, já vím, nemusíte mi to psát do komentářů. Právě jdeme dovnitř. Teď jsme potkali vlastně holky, že jo? A ty jsme vyděsili na... Na co jsme vyděsili? Na bububu. Holky posrané až za ušima, ale to nevadí. A jako zatím je to tu fakt jako drsné, no. Jako psychiatrická léčebná, jako silný kafičko. Futile.